Přátelé, dámy a pánové, naším dnešním a můžeme říct silvestrovským hostem na Frekvenci 1 je František Ringo Čech. Franto, my tě u nás poslední den v roce nesmírně rádi vítáme. Ahoj. Ahoj kluci, díky. Ta děsná zodpovědnost, že když to nebude legrace, tak ztratím celý příští rok divácky. Mrtvej bavič. Já myslím, že u tebe to nehrozí. No, kluci. Takhle, Franto, to by si zjistil, když tady byl poprvé. Že my jsme ti už po druhý nezavolali, ale tady se stalo tradicí. No nekecej, díky nás tak málo, že se furt točíme. Ale nekecej, ale i přesto málo může by někdo vyhořet, to se neboj. Ale naopak my tady máme tradici, že vlastně skoro vždycky spolu uzavíráme ten rok, jsme spolu na Silvestra a my se tě musíme na začátek hned zeptat, jaký jsi měl rok? No, hergot, kuci, to jste mě dostali. Samozřejmě mohl by být lepší, jo. Ale jaký může být rok, když je vám 71, jo. Zaplať pámu, já mám radost z takových úspěchů, neposírám se. Prostě nemám umělej kloup ještě, jo. Nemám vývod bokem. Prostě, ale to je jen otázka několika měsíců, prostě kdy to všechno přijde. To znamená, když jdu po schodech, já se zamotám, na jevišti upadnu, naštěstí jsem komik a lidi myslí, že dělám legraci. Že je to záměr. Ano, je nenapadne, že upadnu, protože prostě je mi 71 a neudržím se ve stoje. Prostě je to složitý, ale umělecky byl ten rok, musím říct, velmi dobrý. Navzdory tomu, že mě nikde nechtějí, že jsem už starý. Televize mi napsala, že nikoho nezajímám, Česká zábava. Dokonce mě napsali, že pane Čech, na poradě všech šéfredaktorů jsme vás nabízeli a nikdo vás nechce. Dětku starej, do hnoje s tebou. To jsou takový prostě věci, který mě štvou, ale je to takový život, já mezi ty nový Čechy nepatřím. Ale když mě pustí k lizu, tak je smetu v oblasti zábavy. Úplně smetu z povrchu zemského. Možná proto mě tam neberou, protože kdyby udělali můj program, tak uviděli, jak jsou ty ostatní blbí. Oni se bojí. Já byl u Suchánka s Gensrem a předtím běží program Vinaři. Já jsem se díval na 4 hodiny, já jsem nemohl uvěřit svým očím. To je příběhy idiotů, blbců, kreténů, monology neskutečný, komický situace příšerný. Roháč o tom říkal, tak to by to urobil Ari. To byl jeho Fox Terrier. Franto, jak by si zhodnotil politiku v roce 2014? Co ty považuješ za událost číslo 1? Navzdory mýmu přesvědčení a politickým názorům musím vládu pochválit. Ne, Franto, počkej. Kluci, a hned řeknu, poprvé se ty sraby zmátořili, našli odvahu a řekli na syrské uprchlíky ne. To je něco tak nevídanýho. To je to, co národ chce. My nejsme zlí lidi, my nejsme prostě šovinisti, my cítíme s lidma. Ale ta naivita Evropské unie je děsivá, ale politici naši řekli ne. A to mi jsem měl takovou radost, že jsem jim na chvilinku odpustil trošku málo. Jen tak na chvíli. Ano. Jen tak na chvíli. Dobře, tak ty si řekl vlastně tvojí jakoby pocitovou událost té domácí scény. Teď se pojďme podívat na konkrétní politiky. My jsme vybrali pár jmen, kdyby s námi zglosoval. Takže kdo byl pro tebe letos nejvýraznějším politikem ve světě a proč? My jsme tady dali jména Obama, Putin, Merkelová. No bez pochyby Putin, který ho vehnali do nesmyslného konfliktu. Vnutili mu prostě spor, který nechtěl. On to vůbec nechce, když to poškozuje Rusko, poškozuje to všechny. Co má dělat, když ten problém prostě vznik bez jeho přičinění? Prostě to... Takže ty to nevidíš jako Putinův záměr. No vůbec ne, když to Rusko poškozuje. A je to jen proto, ježiš, teď nebudem Silvestr, je to jen proto, aby, až se nemůžou dočkat, aby na Ukrajině bylo 40 milionů zákazníků, kupujte, ať si můžeme koupit mahagonový ráhnový na svých jachtách a nové grafitové hole golfové. Proto to všechno, ježiš, já zase jsem se rozuřil, kluci. No ale tohle to i k tomu Silvestru patří. Tak nic, Obama.
No, slaboch, neví si rady. Není to já jsem Reaganovec. Jo, já prostě měl rád Reagana, jemu vděčíme za svobodu, kterou máme. Reagan jo, Obama ne. A co Angela Merkelová? Angela prohospodaří bohatství Spolkové republiky v nesmyslných gestech. Angela taky ne. Hergot, u mě projde málo kdo. Merkelová ne. Budeš mít šanci tady v domácích 3 jménech, tam se vyžiješ. Takže jste... přeskočíme od Angely rovnou k nám, to jsme sousedí. Ano. Tak máme tady trojici, Sobotka, Babiš, Schwarzenberg. No, všichni 3 slušní lidi, řekněme, to, myslím to upřímně. Babiš byl velmi statečný, trochu couvá, vidí, že nemůže moc. Sobotka je, proto by ho rádi viděli prezidentem, že Sobotka je máslo. Prostě to je ten Šimek a Grossman, jak se profesor Zelí rozuřil, a v tom se Zelí rozuřil, za trest vám vy oškliví chlapci, dnes nepovím nic nového o Ježkovi. Tohle to pro mě symbolizuje Sobotka. A Schwarzenberg, no je to důstojný kníže, mstí se Milošovi samozřejmě za hanebnou porážku. Já to přirovnávám trochu, Miloš je pro mě táborský hejtman. To je vede tábor, husický hejtman. A Schwarzenberg je prostě kníže, panská jednota. Přívrženec prostě Zikmunda tý lišky ryšavý. Franto, já věděl, že jsme si pozvali dobrý hosta na naším dnešním hostem je Franta Ringoček. Co ti v politice letos přišlo naprosto out? Téměř všechno. To je otázka na samostatný program. Já prostě nechápu, já nevím, já jsem jihočeský sedlák původem, jo. Takže já uvažuju jako sedlák. Já pořád nemůžu pochopit, základem veškerého problému je vyrovnaný rozpočet. Pane Bože, proč nemůžeme mít vyrovnaný rozpočet? Proč vršíme dluh na dluh? Když můžeme mít Švýcarsko vyrovnaný rozpočet, tak si utáhneme opasky, chystali jsme se k tomu, neudělali jsme to, jen se o tom mluvilo. Prostě narůstání státního dluhu, propad furt ne. Vyrovnaný státní rozpočet jako normální rodina. Ale myslíš, že je to vůbec dnešní době možný? Mít vyrovnaný rozpočet. Švýcarsko ho má vyrovnaný. Prostě jako v rodině, když maminka chce norkovej kožich, tak Češi by si na něj, stát by si na něj půjčil. Ale rozumný otec řekl, maminko, nemáme na norkovej kožich. Dostaneš flaušák. Na ten máme. To je tak ve velké politice jako v rodině. Prostě na co máme, můžeme tam do toho vrazit prachy. Přesně tak. Franto, ty bys byl dobrý hospodář. No, oni se mi taky bojejí. Je mi to prostě jasný. Franto, teď ti spravíme náladu trošku, přece jenom ta politika tady byla. Teď pojďme opravdu na sport. Jako jo. Co byla pro tebe letošní událost sportovní roku? Teď se nebavíme o začátku sezony fotbalový, kdy Slavie vedla ligu. To si musel být na koni. Nebylo to dlouho teda, jo, s Beránkem ta euforie, ale... A to držíme palce, aby to zase kluci dali nahoru. Ale přeci jenom, co pro tebe byla jako top událost 2014? No já se upnu vždycky k něčemu, co mi dělá problém. Jo. Já se vždycky postavím na stranu utlačovaných. Já se třeba zastávám Kajínka, já jsem přesvědčený, že sedí nevinně. Tak jsem se v tom sportu upnul k odstavení vnuka Franty Veselýho, vyřazení ze Slávie z Ačka. Dobře hrál, dal branku, vyhodili ho pro mě z nepochopitelných důvodů, nikdo mi to nevysvětlil. A když přišel Beránek, já jsem říkal Mirku, jsem uvítal Mirka Beránka, to je můj přítel a vynikající, který říkám Mirku, podívej se znova, oni likvidujou vnuka člověka, jako byl Franta Veselý a teprve, když ty řekneš, on na to nemá, tak tomu uvěřím. Je to komplot, je to smutný, že se tohleto děje a v mý milovaný Slávii. Čili říkám, mladej Veselý, zpátky do Ačka, nebo uvidíte šmejdi. Franto, jsou tady 3 nepříjemné otázky, už vidím ten obličej, trošku se jako na to připravuješ. Ta první, koho se ti letos povedlo po Ringovsku, čili po tvým, opravdu urazit? No, asi to bylo hodně lidí, ale já teďka
jak stárnou kluci, já ztrácím glanc a energii, jako ten orel s těma ostrýma drápama, už pelichá, drápy prostě se otupujou. Já si nevzpomínám, koho bych, člověče, urazil jsem skoro všechny, o kterých jsem mluvil. Nerad. Protože já prostě, Češi neradi slyšejí pravdu, já ji říkám, nedozvíte se to ode mě. Nevím, koho bych, já vám to zavolám dodatečně, když si vzpomenu. Dobře, a ani netušíš, že si někoho jakoby třeba z kamarádů naštval, že jsi mu řekl něco, hele, podívej se, ty už mě taky. Určitě jo. Já jsem, není to, kluci. To jste mě dostali teda poprvé. Dobře, no tak jo, tak si to necháme na příště. Tak pojďme na druhou. Kdy jsi naposledy mluvil, už to tady padlo, s kamarádem Petrem Novotným. A jak se má? No, Petr mi velice chybí, můžu říct. Petr mi chybí, nemám dobrý zprávy. Nelepší se to tak, jak by jsme si představovali. Pozitivní na tom je to, že to Petr neví. Petr má pocit, že jeho stav se zlepšuje, ale já komunikuju s Pavlíkem a s Mirkou, s jeho manželkou. Já dokonce se musím přiznat, že jsem tam ještě nebyl, já mám strach tam jet, protože ho mám rád. Teď prostě to je můj nejlepší kamarád v branži. Mám strach, jak ho zastihnu, jak bude mluvit, on si nevzpomíná na některé slova. Nepoznal paní Tučnou na koncertě Fešáků. Špatně odpovídal na otázky a já tím hrozně trpím, tak pořád to odkládám. No, musím tam jet a bude to ale pro mě rána. Dobře. Poslední, třetí, nepříjemná otázka. Přestože jsi fanda Miloše Zemana, co jsi říkal na jeho hovory z LAN, popřípadě jiné výroky, kterými letos, hlavně koncem roku, opravdu perlil? Prosím vás, Pussy Riot znamená řvoucí k***a. Když to anglický politici můžou říkat, oni to nevím, co měl Miloš říct. Měl říct křičící vagína, nebo co? Nic neudělal špatně, je to vykonstruovaná kampaň, je to volný odstřel prezidenta, je to štvanice, se kterou já nechci mít nic společného. Miloš se chová velice moudře, dělá všechno dobře pro republiku. Mě mrzí teďka přivez 500 miliardy, že nikdo z těch průmyslníků se nezvedl na jeho obranu, neřekli prostě nic. Televize se chová k němu jako k nepříteli. Já jsem z toho smutný, já jsem do toho, diváci a posluchači mě volají a ptají se mě, proč jsem nevystoupil veřejně na jeho obranu. Dělám to teď, protože do takovýhle neseriózní kampaně já nechci vstupovat. Prostě to je, já už jsem říkal, když byly volby prezidenta, že i Schwarzenberg, i Miloš jsou slušní lidi. Já jsem si vybral z 2 slušných lidí toho, který mi byl milejší, to je všechno, ale rozjela se taková hysterie, kdy Uršula Kluková mi říkala, já jsem nemohla v divadle říct, že volím Zemana, oni by mě zmlátili, tohle jsem od Čechů nečekal. Miloš nedělá nic, naběh si na 10, jak říkáme my. Měl si uvědomit, že jen čekají na to, aby mohli vyndat ty připravené karty ze sklepa už, vytištěný předem. Nechci, odmítám takovouhle politiku. Ne. Ať žije Miloš. Franto, když jsi sám doma, kromě toho, že si pustíš Premier League, pouštíš si třeba nová muziku nebo něco, nebo ti vyhovuje vlastně už ticho? Miluju ticho, ale to už říkal Desider Ursini, můj přítel, než umřel, říkal, já miluju ticho. Starý rocker, prostě, miluji já taky. Ale když maluju, já si pouštím jenom vážnou hudbu. Podle nálady. Mozarta, když mám dobrou náladu, Beethoven je trošku trudnej prostě, no ale tak starou muziku, jenom vážnou muziku. Takže ani Big Beaty, nic takového. Už toho máš prostě dost. Nepouštím. No a když jsme u té muziky, tak vlastně v letošním roce taky byly celkem vydařený comebacky a Lucie se vrátila zpátky na scénu, Stromboli a taky jsme už možná spolu rozebírali i tobě blízký pražský výběr. Jak jsi tohle hodnotil? No tak pražský výběr, ten je pro mě, to je prostě... Pořád jsou to jedničky. Já jsem někde vypustil, já jsem připravil, jak jsme se domluvili, všichni 3 před rokem, připravil jsem texty pro pražský výběr na nový CDčko, kdy jsem říkal, kuci, teď to všem natřeme. Tak jako ze Strakou v hrsti ukážeme mi kurňa, jak se to dělá těm mladým blbečkům. No a já jsem teda ty texty napsal, připravil a oni nic. A někde jsem teda řekl, že si najdu jinýho skladatele, zkoušel jsem Ivana Krále kontaktovat, ten je tak starý jako já, ten už taky nevylejzá z domova, nepovedlo se. No ale volal mi Kocáb
a říká, Ringo, uděláme to letos určitě. Pavlíček se věnoval Stromboli, čili bylo to odvedený, ale slibuju ti, letos na to sedneme a ukážeme jim. No já už vím, že neukážem. Prostě to už je pryč. To je pryč a oni v sobě, a Kocáb, já třeba jeden text se jmenuje Moje dívka toj toj, miluje mě oj oj. A Kocáb se stydí to zpívat. Nebo co pan Vimr, jak Vimr dává dětem dárky a zpívá se v té písničce, co to dal Toníkovi autíčko, Evičce panenku a děti jásaj, co nám všechno vymrdal. A to se stydějí zpívat takhle nádherný texty, kluci. Tak rozumí, a já jiný skladatele dobrý neznám, než pražský výběr. Ale Frando, třeba k tomu ještě fakt dojde. No, já bych si to přál. Ale Michal si odjel Stromboli, to je všechno v pořádku a teď se kluci se koncentrujou a hele, já myslím, že to žije furt. Víte, co je těžký? Oni jsou oba tak vyzrálí osobnosti, že jak tenkrát se snesli mladí ambiciozní kluci, teď ty osobnosti na sebe narážejí tak strašně, že já, i když bych fungoval mezi nima jako katalyzátor, nevím, jestli bych to zvládl, ale vystupoval jsem s nima teďka v těch jejich a to bylo pro mě takový potěšení prostě. Taková radost. No, kdeže ty loňský sněhy jsou? Franto, neplánuješ pro rok 2015, že by si sundal svoji bujnou hřívu? Dokážeš si sám se představit, že by si neměl háro? No, přesně si to dokážu, ale poblil bych se, kdybych se viděl prostě. To je... Já si myslím, že holohlavců je tu dost. No ale tak to si myslím, že zase jsem zapomněl otázku, vidíte? No, jestli vůbec ano. A třeba to připravuješ. Kluci, já se chovám, jako bych tu měl být ještě 70 let, z toho se viním. Zaprvé jsem slíbil, že napíšu druhý díl Dívčí války. Už na to mám. Dopsal jsem Generace Beatles 2. No a dělám, co můžu. Teďka věnuju se hodně tomu programu Ringova škola života a sexu. Já nevím, jestli jste se dívali, jak jsem byl u Suchánka. To je velmi těžký. Já je učím balit holky. A měl jsem tam figurantku a říkám, slečno, já teď budu říkat strašné věci. Nesmíte to vzít osobně, ne, abyste se urazila. Tak ne. Tak si sedla a já říkám Suchánkovi, jdete k ní, vidíte blondýnu a musíte vědět, že to je blbá kráva, blbá jak pučtok, pitomá, podívejte, jak má tupej výraz krávy. A ona říká, ne, to jsem ne. A přerušila to natáčení. Já říkám, když jste slyšel, jsem vám říkala, abyste se nerozčilovala. Nemyslím vás. No a co moje maminka, až to bude? Říkám, maminka pochopí, že to je legrace. Čili ten humor, který já reprezentuju, ten humor přicházejícího století, naráží na takovýhle niance a takovýhle hlouposti, kuci. No. Jasně. No, dej nám, Ringo, nějaký poselství. Pozor, my jsme zapomněli, Ringo, ty jsi se nepochlubil, tvoje skromnosti jako to dětství, ty máš muzeum. Ano, na málem bych zapomněl. Tomáš Čermák, můj velký přítel, obdivatel v hotelu Berg na břehu Máchova jezera vybudoval Ringoland. Přes 3,5 tisíce lidí ho navštívilo v letošním roce. Tam jsou všechny moje filmy, všechny moje obrazy, tam jsou moje bicí, na který jsem hrál, spotky hnědým dozadu, slipy, je tam moje vysvědčení, jsou tam můj rodnej list, já ho mám německý. Ten Ringoland mě dělá takovou radost prostě, že tam lidi chodí. Jsem rád, že jsem se dožil. Doufám, že přežiju svou smrt a že tam budou lidi chodit, i když už já tady nebudu. Hele, 2 adepty tady máš, jakmile bude hezký počasí na jaře, vyrazíme směr Máchovo jezero a navštívíme Ringoland. Proto jsem vám, kuci, taky dal volňásky. A teď nám dej teda, jestli máš nějaký, ale ty určitě něco vypotíš, nějaký poselství. Závěrečný poselství. Pro rok 2015. Tak kniha, mimochodem Generace Beatles 1 mělo velký úspěch. 10 000 kusů, myslím, je v dnešní době to je pěkný, rekordní. Takže Generace Beatles 2 a nakonec ta moje životní filozofie vyvrcholí ve finále té knihy, kdy já prostě končím takovou větou, která reprezentuje jednak moje přesvědčení a ta věta je, jídlo je víc než kniha.
Tak tomu říkám poselství. No, je to závažná myšlenka. Přemýšlejte o tom, kluci. Jestli tě to neovlivnilo, že vlastně naproti máš Polreicha teďka jako souseda, ne? Ne. Kachna je víc než kniha. Dobře. Ringo, my ti moc děkujeme za dnešní silvestrovskou návštěvu na Frekvenci 1. Přejeme ti dobrý rok 2015, hodně zdraví a ať se tady minimálně sejdeme opravdu zase na Silvestra na konci roku 2015. A příště žádnou politiku, myslím, že jsme si zkazili Silvestra. Neskazili. Ne, ale to do toho života patří. Přesně tak, jako teď ty víš sám, teď jsi byl aktivní v politice, ono to tam patří. A lidi to chtějí poslouchat i na ten poslední den v tom roce, protože chtějí mít jasno, jak to Ringo cítí, jak to vnímá. A hlavně ty máš jasný názor, to máme my rádi, nemusíme se vším souhlasit, ale je to tvůj názor a proto si tě zveme. No a přesto by mě potěšilo, kdyby se před poslechem programu ožrali. Jo, což může být. To je jako návod. Ringo, moc děkujeme a přejeme hezký nový rok. Taky hodně štěstí.